Takže dobrý večer, kdo to brečel, dámy a pánové, je tady zase FIFA Clown. Dneska máme čtvrtek 29.2.2024. Někteří z vás to ví, jiní to neví. A bohužel možná se koukáte na můj tým, který není úplně tak můj tým, vy ho neznáte. Co se nestalo na mým skvělým našlapaným mainu, kde jsem měl snad nejhorší kartu asi za milion, brutálně našlapaný tým, jsem dostal ban. Za co jsem dostal ban, sám nevím, pravděpodobně za chat, klasicky jako vždy, ale já si na to dávám poslední dobu pozor a nenapsal jsem podle mě nic zlýho. Nejhorší, co jsem do chatu napsal, byl Turek. Napsal jsem, všichni Turci jste stejní, dostal jsem za to ban na 2 měsíce, což znamená, to je vlastně skoro endgame, že jo? Takže na ten účet už se asi úplně vracet nebudeme, za 2 měsíce se tam možná vrátíme, nahážu tam všechno do nějakého SBCčka, nevím. Každopádně, co se teda děje aktuálně, já naštěstí mám těch účtů víc, takže jsem šel na druhý účet, kde jsem samozřejmě potřeboval nebo potřebu, protože už zítra máme víkendovku, potřebu co nejrychleji udělat dobrý tým. A já už jsem tady něco zpracoval, my jsme streamovali včera, odehrál jsem celý pohár všech těch 20 vinů, měl jsem včera 25 balíčků, tady se můžete podívat na záznam streamu, nic dobrýho nám bohužel nepadlo, ale z fodru, který mě popadal, já jsem vlastně postavil tady Scott a z Hero Picku mě padl Kompany, pak jsem udělal ten pick z těch 1 ze 3 a 87 plus promokaret, kde jsem měl štěstí. Tam mě padl Sergio Ramos na SDZ, který pořád stojí 600-650 tisíc, takže skvělý SDZ. A pak jsem ještě večer, protože jsem chtěl dostavit, ještě mám jednu šanci, jak ten tým vylepšit před víkendovkou, která nás čeká zítra. Takže já jsem dostavoval upgradey, těch 150 upgradeů jsem to včera grindil. Podařilo se mi to celý dodělat. A já, abych to dodělal, tak jsem potřeboval vzít 89, který jsem dával do těch výměn, kde za 89 tuším dostanete balíček, kde je 51 zlatých karet. A v jednom z těch balíčků mě padla ještě Diany tady včera, která úplně skvělá na hrot, stojí kolem 300 tisíc ta karta, 350, já ani nevím, ale prostě Diany je super, takže ta se dá zahrát určitě na tom hrotu. Takže já jsem udělal to, že jsem si dal do základu a teď se mi zasekla hra trošku. To tak vypadá. Takže to budeme muset asi restartovat. Nevadí, já to asi teda restartuju, my se tady u toho budeme vykládat chvilku. Takže, já jsem dělal ty upgradey za tu 89, dělal jsem celkem 3, abych byl schopný dostavit těch 150 upgradeů, mě jich včera chybělo 50 a neměl jsem žádný coiny moc. Mně se to podařilo dostavit, my si v dnešním videu mám tam ty poslední 3 odměny schovaný, to znamená, jestli se nepletu, tak je tam 10x83, myslím si, že ještě 10x81 a 20x84 mám takový pocit, nebo 20x82 nebo 20x83. Doufám, že tam bude aspoň ta 83. Každopádně v tom posledním upgradeu mě padla ta Diany, což je super, já jsem chtěl původně stavit Wernera, tím, že mě padla Diany, se to vyřešilo. Takže ten tým prostě není úplně nejhorší, ta víkendovka se s tím jako dá zahrát. Spousta z vás si může říct, hele, co to tady melet, jo, ten tým je jako velmi dobrý. Já jsem prostě zvyklý, já jsem na tom mainu měl fakt našlapaný tým, jo, takže tohle je prostě 4x až 5x horší než to, co jsem měl, ale prostě nic se nedá dělat, stalo se. A my ještě teda nějaký balíčky si teďka otevřeme tady na videu. Takže je to taková ta poslední šance hitnout něco dobrýho. Abych ještě trošku posílil na tu víkendovku. Když se takhle podívám na ten tým, tak co tam máme za slabiny, hele. Obrana, kraje super, střed, asi by to šlo vylepšit nějakým lepším stoperem, ale myslím si, že Kompany Ferdinand je jako úplně hratelný. Co se týče zálohy, ten Ramos mě hrozně pomohl, ten je skvělej. Mám tam Musialu, mám tam Savu, ještě tam mám na střídačce takový karty jako 91 Bonmaty, mám tam Kakáho, takže tam mám i nějaký Saby. A ten útok si myslím, že je hratelný. Samozřejmě oproti tomu útoku, který jsem měl předtím, kde jsem měl prostě i na střídačce hráče jako Puškáš a Inform Salah a podobně. Hrál jsem tam prostě Eusebi a hrál jsem tam Toti Smith, takže ty karty byly lepší. Ale myslím si, že tady ten trojzubec Garincha, Sterling a Diany je velmi hratelný. Jsou to všechno takový ty karty, které já mám rád v útoku, malý, pohybliví hráči. Takže kdybych se měl vybrat nějakou vyloženě pozici, kterou bych chtěl ještě chytit, tak buď stoper
nebo fakt prémiový hroťák. Kdyby mě padl takovej Voler, Griezmann, Tevez, tak by to bylo skvělý. Sice jsme měli, já tomu moc nevěřím, protože těch balíčků teďka už moc nemám. Poslední dva dny jsme o té vydali super, třeba 40 super peků, nepadlo vůbec nic. Tak uvidíme. Takže co tady máme? Máme tady 11x8.1, máme tady 10x8.3, máme tady 3x8.5, na to jsem zapomněl, ještě 3x8.5 a za to všechno máme 20x83. Takže to je velmi, velmi pěkný, tady se něco hitnout určitě dá. Tak mě držte palce. Včera jsme měli teda ještě lepší peky a nic nám nepadlo z toho. Ale v nejhorším bude aspoň fodr, ono zase dneska něco vyjde a ještě tady mám 2x81 z milníku. Takže v nejhorším padne nějaký fodr a prostě budeme mít zase karty do třeba 10x83 nebo do něčeho. Já stále doufám, že mi tam padne nějaká prémiová fantazie. Já jsem ještě přemýšlel, jestli by nebylo chytřejší to nechat na zítřek, až vyjdou prostě nový karty. Bude tam asi Mbappé, jsem se koukal, ale ono to stejně nepadne, takže jestli to má padnout, tak to padne. I teď jsou tam prostě dobrý karty nějaký stále, takže jdeme na to. Hele, máme tady fakt pěkný peky. Chtěl bych, já bych řekl 2-3 promo karty, ale radši než 3 promo karty, které hrát nebudu, chci prostě jednu prémiovou promo kartu. Samozřejmě budeme rádi za jakýkoliv folder a budeme rádi za informy, které potřebujeme do 10x83. Jdeme na to, 2x81, jak začneme. Bylo by fajn hnedka z tohohle peku trefit nějakou 8-5 aspoň. Tak, máme tam Francouze, máme tam EZ-ko, máme tam, to není Podba, to je Rabiot 8-4, já vždycky vidím Francii, Juventus, EZ a hnedka mě vystřelí Pogba, ale ten nepadá letos, že jo. Takže máme Rabiota 8-4 z 2x81, asi jako proč ne, že jo. 8-4 se taky hodí. Tak, tohle jsou fakt pěkný peky. Ale to jsem měla i včera a nepadalo to, takže začneme 11x81. Hele, velmi rád v tomhle peku. Aspoň 1,86. Hele, pojď, kámo. Samozřejmě inform by byl super. Byl by super nějaký inform. Hele, Anglie může být dobrá. SOčko už ne. Je to Stones 8. Ne, není to Stones, kámo. Je to Bright. Nebo jak se jmenuje? 8,4, ne? 8,5? 4,5? 5. Bright. Vidíte, trefil jsem to dobře. Já už si ty karty fakt jako pamatuju. Takže zde 10x81. Bohužel walkout nemáme. Inform tam bohužel taky není, ale je tam Trippier a Almiron v duplikátu a já teďka přemýšlím, kam já je hodím. Já je hodím do informu, to rychle uděláme, protože 8-5 jako Quicksilva se mě úplně nechce. Takže rychle uděláme pravděpodobně inform, protože ty jsou potřeba pořád, že jo. A takže není tady nic jiného, kámo, nějaký upgrade není, no, je tady akorát pick 8-3, ale tam není potřeba dávat 8-5, takže my si tady uděláme jeden segment z informu. Informu fakt není nikdy dost. Já si pamatuju, že jsem tak 2 týdny zpátky na mainu měl snad 35 informů. Říkal jsem si, tyjo, to mě vydrží do konce hry a ono prd. Já jsem tam předevčírem, než mě dali ban, tak jsem tam měl poslední snad 2 informy, jo, takže ono to jako lítá. A kdo byl ten druhý duplikát? Klasický můj problém, že já to vždycky zapomenu, kámo. A to byla nějaká 8-1, si myslím, že jo. Tak jdeme to tam dát. Pánové, já se neskutečně těším na Ligu mistrů. Já vám musím něco říct. Já se tak hrozně těším na Spartu s Liverpoolem a Slávy s AC Milan. A by the way, dneska, myslím, dopoledne to bylo. Dneska dopoledne dali do prodeje za lístky na Spartu s Liverpoolem. A bylo to prodaný za snad 40 minut, což se nedivím samozřejmě. Tam vyšel každý na takový fotbal. Tam chodí i lidi na takovýhle zápas, který no mají fotbal nesledují samozřejmě, že jo, protože je to sakra Liverpool a je to Liverpool poslední rok, kdy poslední sezona, kdy tam ještě Jürgen Klopp, takže to bude hustý a já tak nějak někde v koutku duše jako tajně doufám, že by to Sparta mohla jako překvapit. No, ono jako, samozřejmě každý z vás řekne, tyjo, Liverpool, kámo, bez šance, ale jako, já si myslím, že jako ta Sparta klidně doma může zahrát dobrý výsledek, oni jsou doba silný. A prostě proč by se jednou za život nemohlo prostě podařit něco ve stylu, že prostě Sparta doma vyhraje 1-0 třeba a podaří se jim i přes obrovský nápor se jim podaří prostě třeba v té odvětě zremízovat. Já vím, že to je hrozně nereálný, nejspíš se to nestane, ale kdyby aspoň jeden z těch dvou týmů, jako ta Slávka AC Milan je určitě reálnější než Sparta, si myslím. Takhle,
Já si myslím, že Sparta má lepší formu aktuálně. Líbí se mně víc, jak hraje. Ale určitě je hratelnější soupeř AC Milan, než prostě Liverpool. No. Uvidíme, ale to by bylo tak nádherný, kdyby se aspoň jednomu tomu týmu podařil ten zázrak, který se stane jednou za život, že by fakt tady takovýhle velkoklub prostě vyřadili. Já si ještě pamatuju, když jsem byl prostě mladý, kdy na Spartě hrál Real Madrid prostě a to bylo Galacticos, jo. To bylo období, kdy Real Madrid byl neskutečně našlapaný. Tam byl prostě hráč jako Beckham, Figu, Zidane a ta Sparta, všichni čekali, že dostane desítku a hráli s nima 2-3 tehdy, jo. Takže zázrak se stát může a já doufám, že se něco takového stane. Hele, a stejně tak doufám, jako že teďka hitnu něco dobrýho. Dáme si takovou challenge, ať nám FIFA Bůh ukáže. Jestli teďka 10x83 poslední týden vůbec nepadá. Tam skoro nikdy není ani walkout, jako to je nejhorší pek. Jestli Sparta nebo Slávie postoupí do dalšího kola, chci teďka znamení a chci double walkout z 10x83. Čím lepší ten balíček bude, tím lepší bude Sparta nebo Slávie v evropských pohárech, tak pojď, kámo. Máme tady Trenta, 8-6, tak je to double? Double to není, no, tak asi vypadnou oba dva. Ne, hele, je tam jedna 8-6, tak aspoň inform dej. Potřebuji informíčky, hele, rychle. No, to je klasický 10x83, 1-8-6, ani 1-5, sami 4 trojky a raketa duplikátu, že jo? Takže my uděláme ten druhý segment, Koke, Busquets, Botman. Ale těším se na ten fotbal. Já hlavně doufám, aby nedostali nějakou prostě raketu, aby to bylo takový jako, že třeba nepostoupí, ale odehrál důstojný dvouzápas. Uvidíme, nemůžu se dočkat. Napište do komentáře. Každý, kdo se dívá, mě napište do komentáře. Kdybyste si museli vybrat jeden z těchto dvou zápasů, na který byste se dívali, že byste šli na stadion, napište mi, který z těch zápasů byste vybrali. A pokud někdo z vás, kdokoliv, kdo se kouká teďka na ten zápas, na jakýkoliv jede a bude mít tu možnost se podívat osobně, tak mě to napište do komentáře, ať vím, komu můžu závidět. A já tady kecám a zase zapomněl, koho jsem tam chtěl dát. Busquets, kámo. Koke, Busquets a ten poslední Botman, si myslím. A nebo Botman? Já si myslím, že Botman. Nebo Rodriguez mě ještě napadá, ale asi Botman to byl. Každopádně, my tady musíme dát ještě jednu 8-4, že jo? Tak tam dáme Stanway. Nebyl tam Diaby, kámo? Ten tam, myslím, byl, ale ne v duplikátu, že jo? OK, což znamená, že tady už mě stačí hodit nějaký 8-1, zbytek si myslím, a mělo by to být ready. Třeba mě padne ještě Bape z Informu, to by se hodně hodil, kámo. To nevím, jak bych hrál potom, ale to bych musel hrát 4-2-4. A hrát to na dva hroty. Protože ta Diany je dobrá. Horší věc u Diany je, že ona má pouze PKčko nebo STčko. A na PKčku mám prostě Garinču, který taky má jenom PKčko, PZko. To je škoda, že nejde hodit jeden z nich na druhou stranu. No. Hned bych je hrál. Tak uvidíme. Tak. Měli bychom to být dostavený a nás čekají ty dva nejlepší peky. Hele. 3x8-5 a 20x8-3. Zatím nám nepadla ani jedna promokarta. Tak já doufám, že tady. Tak pojďme. Pokud se na tohle video dívá někdo, kdo mě ještě předtím neznal a je tady poprvý, kouká na Klauna poprvý, tak mě napiš do komentáře, protože taky chci vidět, jestli třeba na to kouká někdo novej. Hrozně mě to zajímá. Poslední dva týdny jsem byl takovej, že jsem moc často nestreamoval. Předtím, že jsme měli 2 měsíce v kuse, jsem streamoval skoro každý den. Poslední dva týdny, tak jako ta chuť trošku přišla a opět nebyl ani čas. Ale prostě když uvidím, že semka chodí nějaký nový lidi, třeba začnu zastreamovat každý den, hele, uvidíme. Jdeme na malý prvotřídní balíček zlatých hráčů. Taky jako, jestli vidíte, tak jsem se právě teď, před 5 minutama, vrátil z vodkadeřínce. Mám krásný, čerstvý sestřih, dost dobrý, ne? Co si myslíte o mým střihu? Ohodnoťte můj hairstyle od 1 do 10. Jestli někdo napíše méně než 8, tyba, tak uvidíte. Tak zapnu stream a všem vám nadám potom. Tak. A my jdeme na to. Každopádně my se zítra určitě stream před 7 hodinou večer, možná dřív, uvidíme, dáme si víkendovku nějaký zápasy, zítra se uvidíme určitě. Takže už se na vás těším, co dáme první?
Dáme první 20x, nebo 3x8, 5. Hej, pánové, tady musí být aspoň jedna raketa. Tady musí být aspoň jedna raketa. Hele, ono i přesto, že 20x8, 3 prostě vypadá líp, tak... Co mám na první? Vůbec nevím. Dáme 3x8, 5, kámo, pojď jim. Promo, pojď. Pojď, kámo. Tyjo, to není možný, borci. WTF, tam není ani kámo, co? Jo, toto, vole, politáno. A ten už mě padl po třetí asi, ty vole. To už je po třetí, kámo. A další duplikát, ty vole. Tak 3x8, 5 tragédie, totální. Hele, to je neuvěřitelný. Já poslední den na mainu, dokonce dva duplikáty. Poslední den na mainu, co jsem otvíral peky, jsem měl asi 15 balíčků, padlo mě ty vole tak 10 promokaret. Z toho 4 úplně našlapaný. A dostanu ban. Tady na tomhle účtu, kde to potřebuji vylepšit. Mě 3 dny otvírám v kuse peky, nepadla mě jediná dobrá karta, ty vole. Jako, to je hrůza. Otázka zní, kam já ty karty dám teďka. Já jsem všechny ty hero picky a promo picky a nevím, co jako už udělal, si myslím. Kam já ty karty hodím, tyjo. To já budu muset normálně si postavit toho Wernera, protože mě nic jiného jako nenapadá. Jako ikona tam není asi. Počkej, že bych je dal do těch upgradeů. No nedám je do upgradeů, já nepotřebuji zlatý karty. To je komplikované, nebo jo? Tak schválně Cannavaro, nejsem si úplně jistý, jestli bude stát za to jako. To bych potřeboval vyzkoušet, jaký bude in-game jako, to je těžko říct. Co on má, kámo, zase jako styly nějaký má, bude dobrý ve vzduchu. A já nevím, no, on asi nebude špatný, jako jestli ho někdo má, tak mě napište. Kdyby mě nepadla ta Diany, tak udělám buď Anryho. Nebo Werner, mě furt láká ten Werner trošku jako. Hemp, ne, láká mě Werner upřímně, protože já jsem ho nikdy jako úplně nehrál. Tahle karta je živá, takže může dostat ještě upgradey. Ale já nevím, počkej, já se schválně podívám. Podíváme se na zápasy Tottenhamu, jo. Takže, s kým hraje to, jestli to bude vypadat, že tam je reálná šance na upgrade, tak já ho možná začnu stavět. Jdeme se podívat na Live Sport. Vyhledáme si Tottenham. Takže, klub vyhraje 2 ze 4 následujících utkání. 2 ze 4 následujících utkání. To se počítá od kdy. Počkej takhle. Tento hráčský předmět v 4 domácích ligových zápasech od 23. února. 23. února, takže to se ještě nepočítala žádná hra. A teď. Takže program, kámo. Takže nás zajímají 4 domácí, ale to je domácí liga, podle mě. Takže Tottenham hraje s Crystal Palace, to by mohli vyhrát. Pak hrajou venku s Aston Villou. Pak s Fulhamem a s Lutonem, kámo, doma. Pak mají West Ham. Pokud by se počítali domácí, jakože domácí, to je podle mě blbě přeložený. To je domácí liga, si myslím. Takže by, kámo, Crystal Palace, Aston Villa, Fulham, Luton. Takže, co tam potřebuje? 1 gol asistenci v následujících 4 utkáních. Já totiž vůbec nevím, jestli on jako hraje, hele. Podíváme se na poslední zápas, jestli jako poslední zápas s Vlkama. Gola dával Kulusevský. Podívám se na sestavu tady. On ani nehraje, ne? Solomon Poro Foster Udogi. Kámo, tak je on tam vůbec ten Werner? Já ho tady nikdy ani ne... Jo, tady je. Počkej, Timo Werner. Jak on je na tom, kámo? Tottenham Vlci hrál 20 minut. Nic. Předtím hrál... S Brightonem nic. Ty vole, teď on tam nedal ani gól ještě.
On tam má odehraných za Tottenham 6 posledních zápasů hrál. Nedal ani jeden gól. Hrál ty vole 79 minut, celý zápas 85 minut. Nedal za 6 zápasů ani jeden gól a má 2 asistence. Tak kámo, to býval tak dobrý útočník v jednu dobu, tak nadějnej. Takže dejme tomu, že 2 výhry by mohly dát. Teoretická aspoň asistence by tam taky mohla být. Proti tomu Lutnu ty by měli rozbít. Jako. Hráč nastoupí ve 3 z následujících 4 utkání. To znamená, on hrál všechny zápasy poslední. Vždycky aspoň střídal. A akorát nevím, jestli se to počítá od začátku nebo co, to je jedno. To by taky mohlo být. A klub vstřelí 11 gólů v posledních 4 utkáních. To znamená, 11 gólů by měli dát, jako. To je, no, 2, 4, tak dejme tomu, se schválně podíváme, dejme tomu, že by si otypujeme si výsledky, jo. Takže, oni budou hrát. Kolik by mohli dát gólu? Takže, oni celkem nehrajou špatně tento tenem teďka. Z Crystal Palace doma 2 by mohli dát, venku s Aston Villou 1-3, na Fulhamu 2-5, doma s Lutnem by mohli jako je rozjebat třeba 4 góly, klidně 3-4. Ale jako 11 gólů ve 4 utkáních je jako hodně. Ale nic nereálního. A ještě se podívám na herní styly, on tam má co kámo, dloubáček je k ničemu, razantní střela je dobrá, dribbling, má raketu, má energii, to by mohlo být dobrý jako. Jenže já se trošku bojím, že ho udělám. A že ho udělám a ono potom vyjde něco lepšího ještě. Čekaj, co on reálně stojí tady ta karta? 8-7 inform, 8-6, 8-5 inform, 8-5 inform a ještě 8-8. Ale to není vůbec levný jako. Hele, no nic, já ještě popřemýšlím. Každopádně, my teďka uděláme jednu věc. My ty dva duplikáty hodíme do těch výměn. Protože ono se klidně může stát, mě v jedný té výměně padla ta Diany, že jo? Takže já jsem tam dal jednu 89. A dostal jsem z toho 50 karet plus Diany jako inform, že jo? Tak tam, sice tohle jsou 8 sedmičky, tam těch karet není moc, na nějakých kolik 15, ne? Ale nikdy nevíte prostě, třeba zrovna v tomhle balíčku prostě bude nějaká promokarta, že jo? Tak a my tam teda musíme dát Politána. Už nevím, kdo byl ten druhej, kámo. Politáno. Já na to přijdu určitě. To byla taky 8-7, že jo? Dáme tam Politouše. A to druhý si myslím. Já na to přijdu, kdo to byl. To byla nějaká zlatá karta. To byla nějaká Gold Rare. Takže Vámos. Gold Rare, kámo. A byl to Alexander Arnold samozřejmě, ale to je 8-6, že jo? Takže budeme muset udělat ještě 8-6. Kámo, jenom 11 hráčů, to už se moc nevyplatí, no, nebo jako nevyplatí, no. Pokud děláte ty upgrady ještě, tak je to dobrý. Nemusíte ty karty kupovat, že jo? Ale já už to mám hotový, tak já můžu dělat player picky z toho, že jo? Já můžu dělat player picky, takže taky dobrý. Tak dáme tam Arnoldiáka. Ale ono fakt, já bych se vůbec nedivil. To je takový to klasický štěstí, že jo? Vůbec bych se nedivil, kdybych teďka to otevřel a byl tam TVS, prostě tady v tomhle peku. A nás potom ještě teda čeká 20x83. Takže pánové, bylo by úplně skvělý hnedka tady v tom upgrade peku, který jsem udělal v té výměně, chytit promo, hlavně ne Polet a Politána. Tak, otevřeme balíček, který máme za 1,86, kde je 7 zlatých běžných a 4 vzácný. Třeba tam bude, hele, 86 zpátky a jsem pohoda, pojď. Vrátně to, co jsem do toho hodil a budu spokojený. To by mohlo, že? To by mohlo mě vrátit a hlavně netrá Arnolda zpátky, jako. A nebo jo, ať mě to dá klidně Arnolda zpátky a ho tam zase hodím zpátky, tak pojď. Takže 11 hráčů za 86, máme tam co? Nemáme tam nic. Bohužel. Ale Van den Donk, kámo, 8-2, nevadí. Nevadí, z toho uděláme krásný player pick potom. 83-kovej třeba.
A jdeme na 19 hráčů, z toho 6 vzácných. Tohle je za 87. Hele, dej mě walkout, kámo. A vrát mě aspoň jeden walkout zpátky, pojď. Promo tam bohužel není, Španělsko dobrý není, kámo. To je Dani Olmo, ne? Samozřejmě náš oblíbenec Dani Olmo, to zase bude duplikát. Ten mě padá pravidelně každý den, tady tenhle. Tak, a já doufám, hej, žádný duplikát, kámo. Very nice. Já doufám, poslední balíček před víkendovkou, pánové. Doufám, že tady to fakt už hitnu, jako. Tady to hitnu. Tady to musí být. Včera nic, předevčírem nic. Tady mě to hodí raketu. Tak pojď, kámo. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. FIFA. Promo, kámo. Ty vole, ty. Že já jsem to nenechal na zítřek, ještě 8-6 jenom, kámo. Z 20x8-3, ty vole. Ještě, že to je double aspoň. Tak hej, dej mě, kámo, 95 aspoň, ty vole. Pojď. Kdo to je, kámo, Sané? Mané teda, co kecám, ty vole. Tak to je hodně trešné. 20x8-3, kámo, 2-8-6, jako. Inform aspoň. No, dobrý, inform tam je. Je tam pár 8-5, jako. Co se dá dělat, ty vole, no. Iago Aspas, kámo. To se bude hodit, vole, do... To se bude hodit do SBCčka nějakýho. 89. No, dobrý, no. Tak nějaký fodr to dalo. Nějaký fodr to dalo. Každopádně. Každopádně, to je všechno. A... My se uvidíme zítra na víkendové lize. Takže děkuju, že jste koukali až sem. Kdo mě ještě nedal v odběr, nezapomeňte na to kliknout. A pokud tady bude aspoň 5 komentářů, tak si zítra otevřeme nějaký promopek možná. Takže tak, kdo chcete vidět promo, napište mě koment a zítra se uvidíme na víkendovce a možná, pokud budou komenty a aspoň 20 lajků, tak si dáme nějaký promopek ze storu zítra, protože ten tým prostě potřebuje vylepšit, že jo. Mějte se krásně a dobrý večer, dobré čelámy a pánové, nazdár.